tak samozřejmě my jsme přijeli s hodně omlazeným kádrem, máme a i přesto, že víme, že Kladno má silný mužstvo, velice silný mužstvo, jak jsme nastoupili se zbytečným respektem a půl zápasu jsme koukali, jak soupeř hraje a neudělali jsme vůbec nic. Potom po půlce zápasu jsme se trošku otrkali a takže jsme hráli trochu hokej, který byl aspoň trochu konkurenceschopný a s tím výsledkem jsme se snažili něco udělat, ale jinak to byla jasná převaha a domácí zaslouženě vyhráli. Tak já bych to jenom zhodnotil, takže my jsme toho respektu úplně nevyužili tak, jak jsme měli a vytvořili jsme si náskok a pak jsme se přizpůsobili nějaký herní úrovni momentální, kterou jsme předváděli a my jsme občas spokojení za to, že máme 3 body, to je pozitivní, ale je tam spousta věcí, které bychom potřebovali dělat jinak a efektivně.